S běháním jsem začal jako prcek. Asi. Jo. Jako malý. Když jsem se naučil chodit, tak jsem občas popoběh. No a pak, když jsem měl rozum, tak jsem se občas zatrénoval, pak jsem zase na několik let toho nechal. No a loni jsem potkal pár lidí, kterými vlastně otočili život. No, protože uší lékař mi říkal, Karle, začněte něco se sebou dělat. To mi říkal tak 5 let, pořád jsem měl vysoký cholesterol a že mi na něj dá léky. No, tak jsem léky nechtěl. No a po setkání s těmi fajn lidmi, jako je Ivana Králová, Martin Dvořák, jsem potkal vlastně na Letný, když se tam dělal Sochi Park. Jsem tam trošku pomáhal. No a tak mi říkali, Ivana, pojď, trénuju TRX, trixy. No tak jsem k ní začal chodit. Bylo to teda za začátku strašný. A za pár týdnů mi říká Martin Dvořák, hele, zakládám školu běžeckou na Praze 4, no tak budeš s náma chodit běhat, viď? Tak jsem začal běhat. No a potkal 3. člověka, Michala Dolejšek, ten mi doporučil změnit stravu a jsem začal běhat pravidelně, minimálně jednou týdně s běžeckou školou. Začal jsem na 3 a nejdřív jsem si dal teda 7 kilometrů s Tomášem Nohejlem poprvé a pak mě málem upadly nohy, protože jsem netrénoval dlouho a pak jsem začal teda s Martinem na 3 kilometrech a postupně přes pomalou 5 jsem se dostal k pomalý 10. Jsou tam fajn lidi, který tam potkávám, občas zajdeme na pivko, no a občas si jdu zaběhat i o víkendu. Díky pohybu a změněné stravě a běhání jsem vlastně zhubnul asi tak 21 až 25 kg za rok a pár měsíců. Snažil jsem se i rodinu trošku zvyklat k cvičení. Taky jsem si dal nějaký závod letos. Loni jenom 1, motolský jamky. Letos jsem si dal 3. Uběhl jsem dokonce takový ultramaraton v Krkonoších, 47-48 km. Sice čas 9 hodin 34 minut, ale v parném létě 630 stupňů Celsia. Krásný panoramata krkonošský, ale člověk při tom běhu, nebo aspoň já jsem takovýho času sice měl, ale moc jsem se neohlížel a nekoukal po kopečkách. Když jsem koukal pod nohy, abych se nepřerazil. A motolský jamky, který jsem běžel už loni, tak jsem letos měl srovnání, kdy jsem se zlepšil o 6,5 minuty proti loňsku, což je fajn. No a taky jsem běžel ještě po Petříně, tam to bylo taky dobrý, že jsem měl natrénováno v létě. No, rodina mě podporuje, já podporuji, aby taky sportovali. Podporuji každýho, kdo má do toho chuť. Prostě nemyslet, běžet a vědět, kam chci doběhnout. Já chci moc nelámat hlavu s tím, jestli běžím rychle nebo pomalu, prostě doběhnout ten cíl. A teď rok běhám a cítím se fajn.